Dobrý večer, VIP zprávy jsou dnes plné podzimních novinek naší televize. Pojďme na to. Chcete si už teď naplánovat podzim? Televize Prima dnes v Mikulově odhalila, na jaké seriály, pořady a novinky se můžete v následujících dnech a týdnech těšit. A my vás teď se vším podrobně seznámíme. Ano, je to tak. S unikátním projektem přichází i naše zpravodajství. Pod heslem Prima jede za vámi budeme jezdit a vysílat naše zprávy přímo od vás. Poslouží k tomu unikátní pojízdné studio a začínáme už tuto sobotu v Mikulově. A tam už je kolega Michal Janotka. Michale, dobrý večer. Na co všechno se mohou naši diváci těšit? Seriálovou novinkou televize Prima jsou Svatby v Benátkách. Ty u nás můžete každou neděli sledovat už skoro 2 měsíce. My vám teď poodkryjeme změny, které se v seriálu chystají a na co všechno se můžete těšit. Bude to napínavé. A chystáme také něco pro milovníky vína, a to z Brusu nový seriál Vinaři. Bude plný hvězd, v hlavních rolích se těšte třeba na Václava Postráneckého, Terezu Kostkovou nebo Pavla Lišku. A nepřijdete ani o cesty domů. Jak už jste zvyklí, každá další řada vašeho oblíbeného seriálu nabízí několik nových postav. A ani ta letošní, 9., není výjimkou. Novinky chystají i naše sesterské stanice, tedy Prima Cool, Love a Zoom. Pojďte se krátce podívat na to, co nás čeká. Doufám, že jste si podzim s televizí Prima naplánovali. Teď už pojďme na další zprávy ze showbiznisu. Oblíbeného režiséra Václava Vorlíčka trápí vleklé zdravotní problémy. S nemocným kyčelním kloubem musí na operaci. Je tu ale riziko, že tím ohrozí natáčení nové pohádky o Zlatovlásce. Více v reportáži Karolíny Hošek. Večer na Primě pokračuje dalším příběhem z cyklu televizních filmů podle románů Rosamunde Pilcherové nazvaným Láska nad propastí. Dobře se bavte.